co říct i té nové generaci a jaké vlastnosti byste rádi třeba přenesli na své současné nebo budoucí svěřence? Tak já jestli můžu dřív prostě, když si vezmeme i ty obránce, když to vezmu odzadu, úplně jiná prostě, jiný osobnosti, jo, komunikace, takový automatický, jo, že ty hráči, to dirigování na hřišti, že to bylo automaticky větší osobnosti, když jsem viděl na obrázku Effenberga, prostě ten, když se postavil obrovský respekt na tom hřišti, jo, nejenom soupeřů, ale i v tom týmu, takže tam se to trošičku změnilo v porovnání možná i s dnešním Bayernem a v tom vidím možná takový největší rozdíl. Já vidím takový, to byli podle mě větší válečníci. Já myslím, že nebudu říkat, že určitě ta technika nebo vůbec ten individuální skill nebyl v té době, určitě byli to absolutně nadstandardní hráči, ale když se podíváme na některé trávníky a tohle, tak já si myslím, že ty kluci se uměli adaptovat úplně na všechno. A když prostě potřebovali válčit, tak uměli válčit. A to mi dneska občas u mladších hráčů chybí. Když se zaměříme na to finále z roku 1999, vybaví se vám na první dobrou nějaký jeden konkrétní okamžik? No pan Kufur, no, jak mlátí do země. Ano, samý Kufur. To prostě do dneška to mám úplně čerstvou fotku, pořád. A já to mám úplně přesně. Já si pamatám, jak Kufur leží po zápase a mlátí rukou do země. Je to pro vás symbol toho velkého finále? No, tak symbol bylo to, že ten Manchester mal neskutečnou silu. To už nikdo nevedl, protože ten Bayern byl většinou zápasu lepší. Malý víc příležitostí, dvakrát trafil tyčku, myslím, že Brno. A ten Manchester vlastně, dva střídající hráči změnili historii. Tedy Sheringham nastupil, Ole Gunnar Solskjaer, Sheringham vyrovnával 3 minuty před koncem vlastně a těž tam tak málo stačilo. Tam mohl, nevím, který obránce odkopnul loptu, netrafil to dobré. Pamatuju si, že v době, hlavně po tom zápase, co se řešilo a vlastně i si to pamatuju, že klíčový moment tenkrát asi bylo to, že musel střídat Mateus. Ten se zranil a on hrál vlastně toho defenzivního. Místo něj přišel Thorsten Fink, můj pak budoucí i trenér v Hamburgu. A nevyřešil tu situaci úplně dobře. Ten typ tam možná chyběl, možná kdyby to přidržel chvíli, tak by bylo i po zápase a prostě nebyl tam někdo, kdo by sklidnil tu hru. Souhlasím, jako Bayern vypadal, jako ten měl to utkání dávno jako dát k ledu, jako to mělo být 3-0 třeba, ale jenom tím, že zůstali opravdu a ten Mateus jednoznačně nejdůležitější. Ale jo, ale vystřídáš Dwight a Jorka, nebo ten tam zůstal, ale Koula, jo, a pošleš tam Terryho Sheringhama s Ole Gunnarem Solskjaerem, jako a ty to rozhodnou, takže, ale říkám, už ani neměl být podle mě United v tom zápase, ale jak říkali, to je ta síla. Davide, ty jsi zmiňoval, že to je asi dodnes nejsmutnější okamžik v historii, v té fotbalové historii Bayernu Mnichov. Jak to vypadalo ty dny po tomhle zápase? No tak malinko scházelo k tomu, aby Bundesliga, tam už bylo v závěru obrovský náskok, takže bylo by jasný, že tam se dalo útočit na 3 trofeje. A pak ještě čekal vlastně finále německého poháru, no a jako neuvěřitelný pocity po tom zápase. To je prostě vidět ty lidi okolo, prostě takový smutek, takový prázdno, takže pro každý je to složitý, jo. Ten, kdo to určitě prožil, zažil, tak prostě složitý. No a ty dopady potom byly. Bayern ve finále německého poháru prohrál, tuším, na penalty s Werder Bremy a vyhráli jenom německou Bundesligu, nebo samozřejmě jenom, ale těch trofejí mohlo být víc. A já si pamätám právě to finále, že vtedy těž to mali v rukách Bayern a na konci, keby Effenberg premenil tu penaltu, tak mají titul, nedal to, potom někdo z Brem dal a Mateus poslednou zahodil, takže vlastně přišli o to. My můžeme poprvé dneska zamířit do Mnichova, protože tam už je připravený náš štáb, je tam Vojta Tichava a také František Straka. Pánové, my vás zdravíme tady z Prahy a chci se zeptat France, jak si a kde prožíval to finále právě ty? Já vás zdravím všichni do studia. Než ještě začnu, Čonty, tak jsem teďka akorát mluvil s Peter Schmeichel. Mám tě moc pozorovat, je tady taky u televize BBC, tak jsme si krátce vyměnili názory, tak to je asi takhle. Jinak ty otázce, Milane, já jsem byl v Německu, takže my jsme všichni samozřejmě, já jsem bydlel v Kolíně, fandil a to je známý, legitimní, že jsem bayernista. Tak to bylo opravdu, Němci tomu říkají, že to bylo takový ta máma všech těch smutků, která se probudila, jo, poněvadž
to opravdu Bayern těžce nes a i kluci, my jsme sami tomu nevěřili, co se stalo, poněvadž víceméně bylo všechno rozhodnuté a teď najednou se přijdou dvě standardní situace, všechno se změní a ještě to, že Stefan Effenberg, s kterým já jsem začínal, respektive on se mnou tenkrát v roce 1988 v Gladbachu, a když si ho tam viděl, rozumíš, jak byli zdrceni, jakým způsobem to prožívali, tak mi bylo strašně moc líto. Ale to patří k tomu, na druhou stranu, ale Hitzfeld dokázal ten mančap udržet a pak 2 roky potom vyhráli Ligu mistrů, takže se to pak napravili. Hezký večer také ode mě. Já ještě doplním to, o čem jste se bavili ve studiu. Samuel Kufur, opravdu jeho obrázky po tom prohraném finále obletěly svět. A on dokonce v roce 2014 ještě mluvil o tom, že stále neviděl záznam z toho finále. On se na to prostě podívat nechtěl, protože v jeho srdci ta bolest stále byla. Francii dokázal ale Bayern v té následující době oplatit Manchester United tu porážku v takovém rozsahu, protože ano, 3krát Rudí ďáblové vypadli s Bayernem ve čtvrtfinále Ligy mistrů, ale mělo to takovou váhu? Já si myslím, že všechno špatný je k něčemu dobrýmu. I to se stává ve fotbale a opravdu to se stalo, co se stalo. A naopak Bayern z toho dokázal se totálně ponaučit a nakonec to dokázal. Když já se ještě vrátím k jednomu, nebo respektive ten, kdo nějak moc netrpěl, tak byl Mario Basler. To je legitimní, jaký je to člověk, který je víceméně, když se prohraje nebo vyhraje, tak je v pohodě. A dokonce se psalo o tom, že to nechal pořádně protect teda žaludkem. Takže nakonec ta satisfakce Bayernu byla tím opravdu, že dokázali opravdu pak 2 roky potom vyhrát Ligu mistrů. To pouto tam samozřejmě je, o tom není sporu a není to jenom kvůli tomu finále z roku 99, ale také kvůli tragédii z roku 1958, při které zemřelo 8 hráčů Manchester United, tehdy zlaté děti, jak se přezdívalo Busby Boys. Neskutečný, já jsem se narodil v tom roce 1958 a pak jsem samozřejmě se ke mně dostali určitý plátky, nebo respektive noviny, kde já jsem to čet a tak dále. Přece jenom jsme neměli tolik možností jako jiný se dostat k těmto informacím, ale já se přiznávám, že jsem dokonce i plakal. Takže pro mě byl Manchester United neskutečným způsobem. Já jsem byl neskutečný fanda United a jsem i teďka, poněvadž když hraje United na ostrovech, tak fandím hlavně teda jemu. A hodně mě to zasáhlo, ale zase na druhou stranu je to úžasně, jakým způsobem oni dokázali zase povstát a s mladým týmem, s mladýma hráčema nastartovali zase tu skvělou éru. No a úžasné je také to, jakým způsobem se k tomu postavil Bayern, protože ta nehoda byla tady v Mnichově na letišti a německý celek tehdy ukázal obrovskou vlnu solidarity a ty 2 kluby to propojilo. Také po druhé světové válce ty vztahy mezi Německem a Británií nebyly takové. Tohle se změnilo? Já si myslím, že i David to ví taky, poněž v Bayernu byl, že ty vztahy mezi United a Bayernem jsou skvělý. Ať se děje, co se dělo, ať na té sportovní stránce, tak se neskutečným způsobem respektují. Jsou to 2 nejlepší kluby v Evropě. Já nechci říct nejmocnější, ale ta prestiž, to je neskutečný. Ta historie, jaká je, to je úplně fenomenální. A když tyhle ty 2 manšafty proti sobě nastoupí, tak ti plesá srdíčko a teďka říkáš si, komu budeš fandit? David asi pravděpodobně jako já Bayernu, samozřejmě, že Bedna, tak to je jasný, to je United, ale já věřím, že dneska uvidíme dobrý zápas, ať vyhraje lepší, ať si to rozdají mezi sebou a já doufám hlavně, aby padlo hodně gólů. Ještě Franci, jakým způsobem tady v Mnichově na tebe dýchne vzpomínka na tohle propojení těch 2 měst, protože je známo, že vždy v únoru, v den výročí té tragédie, se tu sejdou lidi z vedení týmu, spoustu také fanoušků. Letos k 65letému výročí se tu sešlo zhruba 1000 lidí na Manchester placu. Tak jak lidi tohle vnímají a co všechno se tu dělá v Mnichově? To je přesně to, co odpovídá tomu charakteru, co jsem teďka říkal. To je Freundschaft, oni se respektujou. To je přesně to, co se stalo tenkrát tady v Mnichově. Na to se nikdy nezapomene a tím si lidi uctí tu památku všech, kteří tam nechali životy. A o to je to právě hořčí. Ale na druhou stranu to je posiluje tyhle 2 města v takovou obrovskou kulturu, kterou jde obrovský respekt. A tohle to mě absolutně fascinuje a já jsem strašně rád za ten relationship, absolutně.
Ty jsi říkal, že na to nikdo nikdy nezapomene, abych to zavřel takovou parafrází z článku, který vyšel letos na stránkách Manchester United. Nikdo v Manchesteru nikdy nezapomene na přínos Bayernu Mnichov, který se stal zářivým světlem v té nejčernější hodině našeho klubu. To si myslím, že mluví za vše. Davide, otázka ale na tebe. Ty jsi v Bayernu působil, tak jak tohle všechno na tebe dýchlo, jak to vůbec v Bayernu si vnímal? Myslím si, že Franz to vystihnul všechno úplně přesně. Jo? Ten vzájemný respekt. Když se vezmeme Bobby Charlton, Franz Beckenbauer, prostě už takový ty setkání, jo, který samozřejmě, já jsem se jich nezúčastnil, ale to, jak jsem to navnímal, takže řekl bych, že ten vzájemný respekt je obrovský a ty oba kluby mají obrovský pouto díky téhletý události a je to jako neuvěřitelný. Dalším pojítkem mezi oběma kluby je také bývalý trenér B týmu Bayernu a současný manažer Manchester United Erik ten Hag. Co ho podle vás Bayern trenérsky naučil? Prý vyhrávat. Prý vyhrávat? A šel se tam učit jednoznačně, tak když jdete do rezervy Bayernu připravovat hráče na A tým, tak si myslím, že to je dobrý test a dobrá škola. On vlastně přišel do klubu ve stejnou chvíli jako Pep Guardiola. Sám říkal, že se od něj učí. Vypozorovali jste třeba nějaké stopy a podobnosti v trenérské práci za tu dobu? Čo? Ja som teda zatiaľ nevypozoroval, ale musím povedať, že ten Hag obdivoval Guardiolu, preto tam šiel a chcel hrať presne štýl, ktorým sa prezentuje Pep Guardiola. To, že sa mu teraz momentálne úplne až tak nedarí v tom Manchesteri, pretože ten Manchester je úplne v inom rozpoložení, v inej situácii, je rozložený znútra, majú viaceré kauzy, ktoré sa neodohrávajú na ihrisku, ale mimo neho a má to neblahý vplyv na atmosféru momentálneho Manchesteru. Každopádně zajímalo by mě, jakým způsobem se řeší právě ten návrat Erika ten Haga. Vojto, je to pro Němce v současnosti téma? Samozřejmě téma je to velké, na tom se asi shodneme. Padlo to také na tiskové konferenci otázka na tohle téma. A Erik ten Hag samozřejmě vzpomíná na své angažmá tady u rezervy Bayernu jenom v dobrém. A bylo celkem zajímavé, že on přešel na tuhle pozici, že šel vlastně k rezervě po té, co dokázal se svým týmem v Nizozemsku postoupit do nejvyšší soutěže, ale ta zpráva od něj byla jasná. Chtěl se učit od Pepa Guardioli, od velkého kouče. Superlativy, já bych řekl opravdu to, co řekl na tiskové konferenci. Superlativy o Bayernu a to zase jenom ukazuje, a to mi potvrdí David, že to je opravdu propojení, ať je to juniorská práce, ať je to akademie, ať už je to Ačko. Tohle to je to jsou spojené nádoby a to je právě to, co dělá Bayern tak silný tým. To znamená i ti trenéři, kteří přicházejí, tak a tohle to byl ten záměr zároveň ten Haga. Ano, Guardiola, učit se dál a dneska vidíte, kde je a já tu jeho práci absolutně šecuju, poněvadž je to výborný trenér, takový trenér, pragmatický trenér, myslím si, že dokáže jej bouchnout do stolu a jenom dobře. A vidíš určitý otisk Pepa Guardioli právě v trénování ten Haga? To takhle dokážu posoudit. Přece jenom ty tréninky já jsem tolik neviděl, takže těžko můžu posoudit. Ale to, co on tvrdí, to, co on popisuje, tak ta škola 100% tady je, ale každý trenér má svoji vizi, každý trenér má svoji filozofii a tou ten Hagen jde. To, co je zajímavé, je tak, že ten Hag opravdu po tréninku rezervy nebo tedy hráčů do 23 let počkal ještě na trénink Ačka s Pepem Guardiolou. Měl u sebe notýsek a všechno si pečlivě zapisoval a on sám pak mluvil o tom, že vše převedl, řekněme, do té své formy. Ty způsoby Pepa Guardioli. Ty jsi Francii měl třeba nějakou takovou trenérskou modlu? Měl jsem a já jsem úplně zbožňoval Jupp Heynckese, který taky je to Gladbacher. A byl jsem na nějakých tréninkách, viděl jsem, jak pracuje a bylo to úplně fenomenální. Hlavně po té stránce lidské, hlavně po té stránce odbornosti, jakým způsobem dokázal on pajčovat lidi nahoru, ale zároveň i sklidňovat. Takže tohle to byl takový ten můj vzor. A samozřejmě jsem byl vedle trenéru, ať to byl Uwe Reinders, Uwe Fuchs, který tenkrát trénoval Hertha BSC a tak dále. Takže od každého trenéra si člověk něco bere, ať už v tom dobrým a třeba nebo i v tom špatným, i to k tomu patří. No, údajně, co se nejvíc ten Hag tady v Bayernu naučil, tak to je ta mentalita vítězit. To prý je tady to největší.
Je to tak, Franci, že tady v Mnichově nebo v Bayernu prostě neexistuje si připustit do hlavy, že bychom mohli prohrát? Vojto, poslouchej, když jsi dneska viděl okolo toho stadionu, co se děje, rozumíš, a potkáváš ty lidi tady, absolutně si nikdo nepřipouští, že by dneska ten zápas prohráli. A to je ta vítězná mentalita. To není jenom o tom týmu, to je celkově o těch lidech, kteří tady pracují. A to je přesně ono, to, co potřebuješ, to tě drží, to tě motivuje, to ti dává impuls. A to je přesně to, co je dneska Bayern. No, impuls to dalo i tobě, jak vidno. Každopádně ten Hák s Manchesterem United přijel sem do Bayernu značně oslaben, protože ta marotka je hodně velká. Z mého pohledu není třeba kvůli té marotce chodit za našimi doktory, protože mají dost práce právě s řešením těchto zdravotních problémů. V první řadě je třeba si uvědomit, že zranění budou v profesionálním fotbale přicházet neustále. Žijeme totiž na hraně. Samozřejmě analyzujeme, proč se děje, co se děje, ale také je třeba vzít v potaz fakta. Hráči, které máme k dispozici, tvoří silný tým a chceme z něho vymáčknout to nejlepší. Na to se soustředíme a chceme proti Bayernu udělat další krok. Máme nové hráče jako Rasmus Højlund nebo Reguilón a chceme je zapracovat do našeho systému. Do Mnichova jsme přijeli pro úspěšný výsledek. Romane, ten Hák přicestoval se svým týmem bez 12 hráčů. Je to samozřejmě velmi oslabený tým. Jak vlastně silný je v současnosti Manchester United? Tak ty částky za některý hráče by měly mluvit o tom, že je to silný tým. Nicméně mě pořád, nebo zatím mě ty hráči úplně nepřesvědčili, jako třeba Antony, to je prostě, jestli má nějaký skill, tak by měl útočit hlavně na bránu a ne třeba se točit na místě s tím míčem, takže zatím mě ty hráči nepřesvědčili, určitě to chce nějaký čas, ta marotka je strašná, jako 12 hráčů, ať chceš nebo ne, tak je to určitý zásah, i když jako klub Manchester United, já bych to nikdy ani jako neříkal nahlas, prostě nevím, jo, přijde mi to takový ty zadní vrátka, říkám, tam by měly být 2 jedenáctky připravený, ať se děje, co se děje, takže asi tak, ale říkám, tam je obrovský jakoby prostor ke zlepšení, takže nechci říkat, jestli je to dobrý tým, špatný tým, ale má čas, nebo potřebuje čas nám to ukázat. Kamile, hodně viny se svaluje také na Andreho Onanu, který zatím v 5 zápasech ligy 10krát inkasoval. Jak se ti tenhle brankář zatím v United zamlouvá? No, buď slušnej, nebo mi plácni a já jdu. Dobre. Ne. Ako musím povedať, v prvom rade Onana je veľmi kvalitný brankár, naštandardne výborný s nohami, ale za ten úvod si tak trošku môže i sám, pretože jeho úvodný zápas na turné vo Vegas, tuším, hneď tam v nejakom zápase zjazdil, strašne nadával, gestikuloval rukami na Harryho Maguirea, vlastne jeho prvý zápas a on úplne zjazdí pred všetkými kapitána. Takže to bolo úplne, to malo hrozne neblahý vplyv na to jeho pôsobenie celkovo v Anglicku, jak to tam vnímali. A ja keď som i vlastne počúval jeho vyjadrenie na tej tlačovej konferencii, ako on pôsobí, na mňa pôsobí strašne arogantne a nafúkanie. Proti nemu som nič nemal, teraz som videl, ako sa chová, ako vystupuje v poslednej dobe. Tak ide sám proti sebe, pretože ja neviem, či je to tým jeho výzorom, ako vyzerá, ale proste nechová sa tak, ako by mal, pretože nachádza sa v jednom z najväčších klubov na svete a ten úvod mu nevyšiel, ale samozrejme kvalitný golman to je, len vravím, to vystupovanie ide sám proti sebe. Skvělý. Bych řekl velice podobné věci. Jakoby Harry prostě mě ho líto. No, že? A to, že to je podle mě to udělal jenom na oko, aby se zalíbil někomu, nám se třeba zprotivil. Tu aroganci z ní cítím taky. Jako jestli je to výborný gorman, úplně nevím, protože když jsem viděl některé ty záběry, tak už udělal penalty, nechal se přehodit od půlky. Jo, takže já jsem zatím z něj rozčarovaný a jestli to má být jako adekvátní náhrada za Davida De Geu, tak zase ukaž mi to. To souhlasím, já ještě doplním. Trenér je pod tlakem, hráče měl v Ajaxu, přived si ho za nemalou částku, takže jsem zvědavej na ty jeho výkony dál a samozřejmě není to jednoduchý pak pro toho trenéra. Já to len zopakujem, prostě po De Geovi na túto pozíciu strašne ťažké. Zďaleka nedosahuje kvalit De Gea a on vlastne už podobný exces urobil na majstrovstvách sveta, keď bol vylúčený z reprezentácie, pretože odmietol počúvať trénera, nechce vykopávať dlhé lopty, ale chce rozohrávať. Ale ako brankár si predsa nemôže určovať, ako sa má hrať. Takže ukazuje len to, že tam je jeho najväčšia slabina. Možná zbytečná otázka. Vojto, Franci, koho dneska vidí Němci jako favorita?
No to řekl správně, to je zbytečná otázka. Ale takhle, pánové, já neposlouchám celý den nic jiného, než Bayern dnes Manchester United převálcuje. Já se přikládám k tomu, že opravdu Bayern dneska vyhraje a já bych strašně moc přál Harry Kaneovi, aby skoroval. Pánové, zatím mám... Tak ještě ode mě, vy jste se bavili hodně o Onanovi, ale samozřejmě velkým problémem je také ta defenziva, protože přijete s 5 obránci sem do Bayernu, to je prostě málo, co když se někdo zraní, co se stane pak? Je to přesně tak, jak říkáš, a to poslední utkání s Brightonem něco ukázalo, že 1-3, já jsem čekal, že si spraví chuť, že se namotivujou a nakonec přišla velká facka a teďka čekám odpověď. Jestli bude na Bayernu, to určitě nebude, protože Bayerni si vyhrajou, ale pak si musí počkat na další zápas. Takže my vám moc děkujeme pro tuhle chvíli a my se už zaměříme na to, jaký program vlastně dneska nabízí nejprestižnější evropská klubová soutěž, tedy Liga mistrů. V rámci podvečerních zápasů se na Nova